Všechna naše představení najdete na štístkoapoupienka.cz a ke 4 vstupenkám dostanete dárek. Těšíme se na vás. My jsme čertí bu-bu-bu, nepojdeme na nudu, umíme tak akorát strašit, pomlouvat a lhát, pomlouvat a lhát. Čertí nemá rodinu, nic jim neuteče, ne, a kdo velmi zlobí, tak co, už se v pekle peče. Čerty nejsou čerty, jsou to rohatí experti. Už se v kotli škvaří, lumpové a lháří. Lumpové a lháří. Já jsem čertí bu-bu-bu, peklu dělám ostudu, neumím zlobit ani lhát. I když jsem čertí bu-bu-bu, chci se vzepřít osudu a s dětmi chci být kamarád. Průčkové jsou šikulí, rádi chodí do školy, jen aby si pak mohli hrát. Kdo si hraje nezlobí a čertů se nebojí a se všemi je kamarád. Myslíš, že ten náš čertík člověčí? Nemaluj člověka na zeď. Člověk nikdy nespí. Rodičové, proč jsou čerti vždycky zlí a škaredí? Jo, člověk ví proč. Ale já nechci být zlý a škaredý. Já chci být hodný, milý a moudrý. Ale já bych toho chtěla. A hodinky s vodotryskem nechceš? Už to za hloupý nápady. My, když jsme byli ve tvém věku, viď? To má z těch člověčích obrázků. Dávno jsme je měli zakázat. Víte, spíš ta tvoje benevolentní výchova. Počkej, čte si knížku. A před chvílí uklízel. A nosí pačkory. Náš čertiček bu-bu-bu chce být hodný jako člověk. Rodičové, co je šeptem, to je čertem. Pojďte si se mnou hrát. Čerti si nikdy nehrajou. Čerti lžou, kradou, nadávají a sbírají lidi, co to dělají taky. Ale právě tohle já nechci. Mlč! Teďka mluví dospělí. Teď mě dobře poslouchej, mladý pane. Řeknu to jednou, ale naposledy. Teďka i hned, jestli jsi náš, tak se vydáš do světa lidí a přivedeš prvního člověka, kterého potkáš, sem do pekla, jasný? Ale proč? Protože jsem to řekl, ne? A dosaď mění, ať si doma, nebo se nevracej. Ale co když ten člověk bude hodný? Tak žádný člověk není hodný, ale už. Každý vždycky jednou zvlčí. Pro jistotu, tady máš tahák. Tady máš tahák, ná? Tahák? Já nechci podvádět! Ale o to si čert, ne? Ale já se bojím, co když to nevyjde? To by v tom byl člověk, aby to nevyšlo. A teď zmiš. Ale... Tady máme poslední slovo my! My. Já jsem čertík bu-bu-bu. Ahoj. Ale lhát ti nebudu. Dobře. Teď tě vezmu do pekla. Cože? Prý se tě mamka zřekla. Prý. To je zajímavé. A co vlastně řekla? Že nechceš pomáhat. Já? Umíš se jenom prát. To ne. Jsi králem pobudu. Prosím? Ležíš až na půdu. No to snad ne. Nechodíš do školy. Cože? Neděláš úkoly. Dělám. Nemíješ nádobí. Ale jo. Vztekáš se a zlobíš. Čertíku, já ti taky něco řeknu. Tak poslouchej. Ty čertíku bu bu bu, nedělej si ostudu. Nestraš a pojď se s námi hrát.
aby jsme si pak mohli hrát. Kdo si hraje, nezlobí a čertů se nebojí a se všemi je kamarád. Čertíko, Bobobo, pojď domů. S kým se to tady taháš? S žádnýma lidma si hrát nebudeš. Ale oni jsou hodní. Jsou to mý kamarádi. Když oni skočí do studny, tak taky skočíš. Máš rozum. No tak pojď. No? Zvedej nohy, šmatlo. Ale... Žádné ale. Nekoukej, koukej, pojď. Doma si mě nepřej, pojď. Táto, mámo, ale... Dokud budeš bydlet pod naší střechou, tak nás budeš poslouchat. Ale... Bez debat. Rodičové bubu, nedělejte ostudu, nezlobte a přestaňte lhát. I když jste čerti bubu, vzepřete se osudu, kdo je hodný, je náš kamarád. Brončkové jsou šikuly, rádi chodí do školy, jen aby si pak mohli hrát. Kdo si hraje, nezlobí a čertů se nebojí a se všemi je kamarád. Já jsem čertík bubu, peklu dělám ostudu, neumím zlobit ani lhát. I když jsem čertík bubu, vzepřel jsem se osudu a s dětmi už jsem kamarád. Brončkové jsou šikuly, rádi chodí do školy, jen aby si pak mohli hrát. Kdo si hraje, nezlobí a čertů se nebojí a se všemi je kamarád. Lala, Broučkové, přijďte si s náma zaspívat naživo. Koncertujeme po celé České republice. Všechna naše představení najdete na štístkoapoupienka.cz a ke čtyřem vstupenkám dostanete dárek. Těšíme se na vás.